Zdá se, že jsem na YouTube nový, ale opak je pravdou. Moje přezdívka je Nidia a na YouTube natáčím od roku 2021. V roce 2021 jsem používal jméno Upečená šunka. V roce 2022 jsem ale přišel na jméno Nidia a to mi zůstalo doteď. V minulosti jsem měl okolo 60 odběratelů, ale YouTube smazal kanál, tak začínám s novým. Moje nejpopulárnější video mělo něco okolo 2000 zhlédnutí. Ale začínám od znovu. Popravdě mi to vůbec nevadí. Prostě staré koleje. Myslím si, že mám dobře našlápnutý kanál. A že dáme víc než 60 odběratelů jak minule. Moje YouTube ale byla ještě tajemnější. A to jsem neřekl schválně. Psal se rok 2019 a já jako malý natáčel na telefon nějaké Dčko hry. A pak jsem se s telefonem hrál a omylem publikoval na YouTube. A v roce 2021 jsem se to dozvěděl. A řekl jsem si znovu a lépe. A to putuje dodnes. A nový kanál si pravděpodobně zakládat nebudu. Toto je pro toto video všechno. Já se omlouvám, že je video zase krátké, ale chystá se něco velkého. Dej like, odběr, zvonoček, protože nejsi blbeček. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.